Zdravím vás u dalšího videa a dneska bych si s váma chtěl popovídat o Samsungu Note 7 a o tom, jak ho Samsung pohřbil. Prvně bych si s váma chtěl popovídat obecně o tomto telefonu, protože co se týče hardwareové stránky, tak je výborně udělaný, má super čočku fotoaparátu, má dobrou výdrž na baterii, má dobrý procesor. Co se týče softwaru, tak Android by byl super v té čisté úplné verzi, každopádně Samsung tam má nějakou svou nástavbu, trošku to brzdí. Někdy tam jsou prý údajně nějaký záseky, které by nečekali od tak silného telefonu. Ale nevadí, ten telefon jinak po téhle stránce je opravdu špičkový. Každopádně několik týdnů po vydání toho telefonu se začaly objevovat různé diskuze o tom, že telefon sám od sebe splál. Samozřejmě, že Samsung nelenil a všechny tyto případy řešil. Nakonec je vyřešil tím, že daný telefon vyměnil za nový a nemělo by docházet k tomu problému, že telefon splane. Bohužel nedávno se ukázalo, že i telefony po výměně splanuly a je vidět, že Samsung si asi není úplně jistý, co je tím problémem. To je možná taky důvod, proč třeba firma Apple dosud nedala do iPhoneu rychlé, bezdrátové nabíjení. Možná prostě ví, že to ještě není tak prověřený, nemají to prozkoumaný a není to 100% jistý, co to udělá, jak se to bude chovat a co pak vznikne. Toto je špatný PR jak pro firmu Samsung, tak pro i jejich řadu Note 7. A je to ještě horší, protože spoustu letišť v Americe dokonce varovali lidi, aby tento telefon nebrali na palubu letadla, nebo jim bude ten telefon zabaven, nebo vůbec nebudou připuštěni k té přepravě, což je opravdu pro některý lidi, myslím si, velmi špatný. Samsung nejspíš uznal, že řešení tohoto problému a potom výměna všech těch jednotek po celém světě by je stála tolik peněz, že radši tu výrobu v tuhle chvíli ukončí a zaměří se na jejich nový model, který teda snad už nebude bouchat. Tímto netvrdím, že Note 7 je jediný smartphone, který v dnešní době bouchá, to samozřejmě ne. Každopádně u tohoto modelu je v tuhle chvíli největší pravděpodobnost, že ta baterie explodovat v tom telefonu může. No a mě zajímá váš názor, co si myslíte o celé této situaci. Myslíte, že Samsung udělal dobře, že zastavil výrobu? Každopádně napište mi i dolů do komentářů, jestli třeba vy vlastníte Samsung Note 7 a jestli máte s ním nějaký problémy, či ho budete vracet, nebo jak to bude. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím!